Startovní číslo 20 má Jakub Hrádek. Kubo, honíš se tady se segrou, kdo je rychlejší? Já. Ty dáváš segře zatím? No vím. Aha, ale myslíš si, že jsi rychlejší, jo? Jo. Kubo, která strana se ti jezdí líp? Asi tuta. To, co se jede teďko, jo? Jo. A ráno to klouzalo a teď se práší, nevadí? Ne, mě to nevadí. Dobrý, děkuji za rozhovor, uvidíme se v cíli, jo? Jo. Kubo, ty tady dneska zachraňuješ čest vašeho rodu, vy? Segra dojela, nedojela? Nevím. Jak? Nevíš. Komu odešla ta převodovka? Mě nebo komu? Nevím. Dobrý. Segra, ty vej. Jo, asi. Máš segru? Hele, máš segru? No vidíš, a segra jezdila? Nevím. Ještě segra to dneska tlačila vlastně. No, ono jí to nedojelo, převodovka je podpora, víte, tam je koleček jak bláze. Hele, tak jo, holky ti předaj ceny, ale segra říkala, že ti do příští závod vrátí. Takže dámy a pánové, celkově absolutně 17. 8. ve třídě A3 a 5. juniorek, Kuba Hrádek.